Ahoj, moje jméno je Jakub a naším společným průvodcem v tělocvičně bude silový a kondiční trenér Adam Antman. Ahoj, Adame. Ahoj. Dnes probereme nezbytnou součást nejen cvičení, ale i života obecně, dýchání. Když ty pozoruješ lidi při sportu nebo nějaké aktivitě, všímáš si, jak dýchají? Takhle všímám, ale mi vlastně to dýchání, tu analýzu toho dechu nebo respektive to vyšetření toho dechového stereotypu probíhá už jako na diagnostice. To znamená, že já toho člověka poprosím v pozici ve stoje, v sedě, v leže a tak dále, se nadechnout, vydechnout. Bohužel třeba já jsem teďka naposledy četl pár docela zajímavých článků, že ta diagnostika taky má jenom určitý vypovídající jako efekt pro mě, jo, protože ten člověk přece jenom je ve spodním prádle, sice ve sportovním spodním prádle, ale prostě je to pro něj celkem stresující jako situace. To znamená, že i ten dech se tím pádem může nějakým způsobem narušit, že on se dostane prostě do nějakého většího stresu, zároveň prostě neví, jak má dechat, nebo může být z té situace trochu vyplašený a tak dechá. Je to trochu zkreslený. Jo. Dokonce jsem četl, že se teďka zkouší na diagnostice, myslím, pustit při hudba a najednou ta diagnostika vyšla úplně jiná, když jeden diagnostik prostě diagnostikoval člověka a nějak mu vyšly testy a vlastně pustili hudbu a ty testy vyšly úplně jinak, že ten člověk, mu ta hudba byla příjemná, on se rozvolnil a pak tuším, že se to dělalo dokonce nějaký aromaterapii, že prostě se diagnostikoval člověk, jestli je stažený, mobilita a tak dále a zároveň potom provedl další diagnostik, jiný, stejnou diagnostiku, ale s nějakým vonným olejem příjemným, nějakým levandulovým a samozřejmě ten člověk se pak jako víc povolil a protože mu to bylo příjemný a ta diagnostika vyšla jinak. Takže analyzujeme to nebo vyšetřujeme ten dech u té diagnostiky, ale samozřejmě naším cílem je toho člověka edukovat, jak se má vlastně dejchat, protože ta diagnostika je víceméně zkreslená, ale často se tam potýkáme s takovým tím povrchovým stresovým dechem, který prostě je ve výsledku jako nejvíc viděný. To, že špatně dýcháme, znamená, že máme třeba i ochablé některé svalstvo? To bych netvrdil, nebo si to nedovolím tvrdit, ale spíš jde o to, hele, dechový stereotyp je pohybový vzor, stejně tak jako dřep, stejně tak jako klik, stejně tak jako chůze. To je nějaký prostě vzor, který ty potřebuješ jako napravit, jo? Protože ty za den jako těch nádechů děláš, když seš v nějaký míře stresu, tak zhruba 20 tisíckrát tuším, jo? Uděláš kolik nádechů za den, tak si představ, že by si udělal 20 tisíc dřepů, který by byly mechanicky blbě, no tak se to nějak projeví. Jo? A ten dech děláš nevědomky a jak jsem říkal, no nejčastěji je to taky to povrchový stresový dýchání. Jak tedy dýchat? Říká se nádech nosem a výdech ústy. Platí to pořád? Neplatí to vždycky. Jako jsou různý nástroje, jak tě naučit dýchat. Já ti dám jednoduchý příklad. Nám jde o to, u tréninku, když vlastně úplně první věc, co děláme s člověkem, který přijde na trénink, je, že mu vysvětlujeme, jakoby, jak se dýchá. Jo? To znamená, jak má dýchat u toho silového tréninku. Ale hlavně, my ho učíme vědomně, jakoby, jako uvědomovat si ten dech, tím vlastně začíná ta tréninková jednotka. Jo? On se vlastně rozdýchá, aby se uklidnil, že jede z práce, zhacpa, tady mu někdo hodil myšku, je naštvaný, prostě měl blbej den, prostě jo, a ten člověk může být celkově stažený. Takže první věc, co on na tom tréninku udělá, že se jako opravdu jako vědomě rozdejchá a uvědomí si, že je teďka na tréninku. A používáme třeba k tomu právě takovýhle nástroj, když toho člověka vyloženě učíme dejchat, tak mu například přivřeme jednu, nebo on si přivře jednu nosní dírku a vlastně napalpujeme mu žebra, to znamená spodek žeber a učíme ho vědomě ty žebra skrz to sestoupení té bránice u toho nádechu, tak ho vědomě učíme ty žebra roztahovat a vědomě, aby si uvědomoval, že díky tomu, jak se do plic prostě, jo, rozumíme si, jak funguje dech, prostě plíce zvětší svůj objem, zatlačí na bránici, bránice se stoupí a roztáhne spodní žebra, jo. Často slyšíte břišní dýchání, prosím vás, ne, břišní dýchání, uvědomte si brániční dýchání, jo? To znamená pracovat s tou bránicí, že my ho vědomě necháme jakoby vnímat ten tlak na ty spodní žebra a učíme ho skrz ten menší průchod té nosní dírky, prostě postupně opravdu, aby nešel jako do toho krku, do tady těch sternokleidů, mastoidů a do těch trapézových svalů, aby se mu nezvedali tady
tady ty pomocné dýchací svaly, aby opravdu směřoval ten dech plíce bránice, aby ta bránice sestoupila, on roztáhl ty žebra, tak to takhle vědomně učíme, aby ten dech de facto jako centroval. A pak samozřejmě vydechuje pusou. Takový jako naštvaný, takový přezub, jaký cezení. Aby samozřejmě ten nádech i výdech byl pomalý a on si to stihnul uvědomit. Ale takhle potom necvičíš v tom tréninku. Jo? Ty se učíš, je to nějaká jako mechanika, nějaký vzor, který se ty učíš a pak ho v o dost rychlejším provedení, i kdyby si se měl nadechnout pusou a vydechnout pusou, tak provedeš u toho tréninku. A důležité je si uvědomit, aby ten člověk pochopil, jak ten dech funguje, jaká je ta mechanika toho dechu, jak je ten vzor toho dechu a aby ho uměl jako aktivovat při tom silovém tréninku. Dá se tedy říct, že správným dýcháním uděláš ten cvik, řekněme, 100%, anebo naopak, že ti špatné dýchání může zkazit celé cvičení a nedostaneš se ani na polovinu toho požadovaného výkonu? Nedá, jo, protože zase ten dech je jenom jeden z faktorů. V předcházejících podcastech jsme se bavili o mechanice, o práci s těžištěm, jo, a tak dále, o technice toho cvičení, jo, takže nedá, ale ty proč používáš ten dech, je proto, aby si dobře aktivoval ten nitrobřišní tlak, což je to, co se u toho silového tréninku učíš a de facto tím jako chránil, jak prostě to napětí v tom středu těla, tak tu páteř a tak dále. Jo, takže ty se jako učíš vytvářet ten nitrobřišní tlak, který ti pak pomáhá tu páteř držet v tom fyziologickém napřímení. V každém z našich dílů se snažíme věnovat nějakým mýtům a i v tomhletom díle, který je o dýchání, se budeme mýtům věnovat. Dýchání do břicha, ty jsi hned zareagoval, že to je blbost. Proč se ve společnosti objevuje názor, že dýchání do břicha je nejlepší. A co to vlastně znamená, dýchání do břicha? Já si myslím, že to vzniklo jako strašně nešťastnou náhodou. Jo. Protože ty jako vytváříš, ty aktivuješ svaly, prostě ty máš rectus abdominis, přímý břišní svaz, obliquus internus, externus, jsou všichni břišní svaly, transversus abdominis, pánevní dno a tak dále, to je příčný břišní sval. Ty jakoby tyhle svaly kontrahuješ, vytváříš jako nitrobřišní tlak a tak dále a ty je pak prodejcháváš díky tomu, respektive pak se stupuje ta bránice, takže ty se rozšiřuješ. Jo? Jednak v tom břiše, ale hlavně v těch žebrech ze strany. Jo? Takže ono to vzniklo jako spíš jako nějakým nedorozuměním, protože já často vidím, když za mnou někdo přijde a řekne, já už umím dechat do břicha a vlastně jenom vyvaluje jako pupek. Jo? To umí každý hospodský pupkáč, prostě jako jo, udělat si tu cejchu a zase zatáhnout. Prostě. To není o tom jako vyvalovat něco. Jo? Je to o tom vědomí nějaké kontrakce a nějakou práci s tou bránicí při té kontrakci. Spíš, kdyby si chtěl o tom někdo něco najít, tak než aby hledal dýchání do břicha, tak brániční dýchání. Spíš vytváření nitrobřišního tlaku a prostě vlastně jakoby funkci bránice. Další mýtus, povrchové dýchání, co to je? To říkám hodně já, že prostě lidi dýchají jako povrchově. Spíš se tím myslí takový stresový dech, jo, kdy ty lidi hodně aktivují tady prostě ty krční svaly a horní trapez a celkově si tak balí, to jsme se bavili vlastně v hrudníku, že jo, o takovém tom reflexu toho, té ochrany. Je to takový až taková hyperventilace, jo, že znamená, že ty lidi jako strašně rychle, jako oni potřebují spoustu toho kyslíku, ale ve výsledku, jak se prostě nedochází k dostatečnému nádechu a výdechu, tak jsou takový jako taky s přílišným napětí a stresu, pak se můžeš kouknout, že ty lidi vyloženě tady ty svaly, jako je sternokleidomastoidus a tak dále, to znamená svaly na tom krku, mají až jako vystouplý, až jako zakřečovaný, jo? Že vidí, že jsou hodně tady v těch klíčkách stažený, jo? Ty prsní svaly jsou taky celkem zatažený a pak tím pádem nemají ani dobrou mobilitu v tom hrudním koši, v extenzi, v rotaci, jak jsme se bavili v předcházejícím podcastu a je to všechno nejenom, ale ten dech k tomu jakoby vyloženě přispívá. Že oni jako nepoužívají nebo nestimulují tu bránici k té práci tak, jak by jako měli. Pojďme ke konkrétnímu cvičení, nebo aspoň zmínit jeden typ cvičení. Mají konkrétní cviky, konkrétní typy dýchání a my se v našem podcastu často věnujeme jednomu konkrétnímu cviku a tím je dřep. Jak se dýchá u dřepování? Takhle, v dřepu je to celkem snadný. Nahoře se nadechneš, nahoře vydechneš. Ty vlastně po celou dobu
toho pohybu chceš udržovat ten vnitrobřišní tlak, takže se tam nechceš vydechovat, nadechovat a tak dále. Ok, můžeme se bavit o tom, že když se dělají box squaty a dosedy, že ty lidi vydechnou a nadechnou, ale bavíme se o tom, že tyhle lidi jsou pravděpodobně už tak silní a už tak vytrénovaný, jo, teď, že si to můžou dovolit, jo, ale když se bavím pro lajka, tak ho učíme prostě nádech nahoře, výdech, až jsem zase nahoře, jo, to znamená ve stoji. Protože celou dobu si chci kontrolovat ten dech, po případě můžu pak dělat nějaký pauzovaný dřepy na box, to znamená na bednu, tam pracovat s tím dechem klidně, ale určitě ne s nějakou jako enormní zátěží, pokud nejseš jako buchví jak trénovaný. Co se týká cvičení, co se týká jako cviku, tak je to celkem jasný. Ty nechceš jako nějak, ty se nechceš připravovat o nitrobřišní tlak, pokud jsi pod zátěží. Co se týká ale jako cvičení, tak samozřejmě tam je ta variabilita jako jiná, protože my se jako vyloženě nějakýmu high intensity training nevěnujeme, když jsi jako ve vyšší nebo až jako opravdu vysoký tepový frekvenci, kde jsou ty nároky na tu na vlastně jako potřebu toho kyslíku, na tu oxidaci o dost vyšší, tak tam se zase samozřejmě ten dech mění. Když se budeme bavit o józe, tak u jogy je to zase úplně jiný příběh, protože tam se zase jako cvičí vědomí dýchání, popřípadě další prostě terapeutické metody, kdy vyloženě se snaží toho člověka třeba sklidnit nebo uvědomovat si tu centraci toho dechu a tak dále. Takže každý sport má něco, ale nitrobřišní tlak a práci takovou ten základní pohybový vzor, to znamená práci té bránice, že se stupuje, když u toho nádechu, jo, kdy využívám tu kapacitu těch plic a postupně ji i zvětšuju, tak tohle je jako stěžejní pro všechny. Nitrobřišní tlak je jako důležitý, protože to je prostě jeden z obranných mechanismů pro tu páteř a ten musí umět všichni. Tak řekněme, že jsem začátečník a začínám cvičit pod dohledem nějakého zkušeného trenéra. A začínám cvičit všechny tyhle ty skoky na bednu a cvičení s osou, tak bych si měl pravděpodobně u každého cviku nechat i vyložit to, jak mám u toho cviku dýchat. Super, geniálně zeptal. Pokud jsi začátečník a budeš u dobrýho trenéra, tě nenechá skákat na bednu. Jo, to znamená, on tě naučí dřív úplný pohybový základy a nějaká pliometrie a reakční schopnost budou až prostě totální nadstavba toho, že na tom budeš opravdu silově. Dobře, ale on tě ve výsledku naučí využívat ten nitrobřišní tlak a k tomu už je dneska jako velká spousta cviků z vývojové kineziologie, z DNSK a tak dále, kdy ty prostě začneš pracovat vědomě, začneš vytvářet ten nitrobřišní tlak. On ti do toho bude přidávat pohyb, pohyb, pohyb a ty ten pohyb budeš pak aplikovat při stoji, při výpadu, při čemkoliv chceš, při zvedu, při kyčelním ohybu a pak samozřejmě s externí váhou, s tou osou, s tou činkou, s tím kettlebellem, s tou farmářskou chůzí a tak dále. Napadá mě zadržování dechu. Je dobré umět zadržovat dech na delší čas ve spojitosti se sportem? Otázka je, na jak dlouhý čas to potřebuješ. Jo? Pokud budeš potápět, jo? Pokud se budeš potápět, nebudeš mít kyslíkovou bombu. Ve výsledku ty to u toho sportu nebo respektive u toho cvičení u nás využiješ na pár vteřin. Jo? Takže to není o tom, že bys potřeboval vydržet minutu jako pod vodou. Jo? Takže to je spíš, já s toho mám třeba šílenou hrůzu prostě, jo? To zná pod vodou vydržet prostě dlouhodobu, je to krajně nepříjemný, ale cvičí se to. Jo? Určitě vojáci to musí umět a tak dále. Máme různé druhy dýchání. Jak se v tom jednoduše zorientovat a kdy, jaký typ použít? Bavme se o dýchání při sezení, při sportu, při hikingu do kopce, při usínání, při relaxaci, při probuzení. Jak se v tom zorientovat? To je spíš o tom, teď jsi to jakoby řekl. Jo? Pro co potřebuješ, tak na to se ptej. Jo? Jako toho člověka, který se tomu věnuje. Hiking mimo můj obor. Usínání, potřebuješ sklidnit. Celkově ten nervový systém, prostě potřebuješ sklidnit tu tepovku, chceš se prostě do určitými, takže tam třeba pomalej dech jako dává obrovský smysl. Když se potřebuješ nabudit, tak zase hodně rychlej dech, já nevím, jak se tomu teďka říká, jo, je to přímo metoda takového prostě vyloženého vybuzení. Co se týká silového tréninku, tak tam je to o nitrobřišním tlaku, o nějakém zadržení toho dechu po určitou fázi toho pohybu. Jo. Takže různý dech pro různou tvoji potřebu, ale to nic nemění na tom, že dobře jsi se zeptal na sezení. Jo, a myslím, v hrudníku jsme probírali hodně často takovýto zabalení se a taky to schoulení. A to je často právě dost často vzniká to stresové dýchání z toho, jo? Že když se takhle schoulíš, zabalíš si ty ramena, ten hrudník, všecko, tak si úplně omezíš ten hrudník a i tu bránici.
ona pak nemá prostě dostatečně prostoru, když žebra, hrozně blbě se ti do ní dejchá, jo, a tak hold začneš dejchat jenom tady, jo, takhle pomocí těch pomocných dýchacích svalů, místo toho, aby se hezky otevřel, ten hrudník otevřel a začala pracovat s těma žebrama, tak třeba právě u toho sezení ti to, to dýchání, který používáš ve výsledku toho silového tréninku, pomůže. Jenom to nemusíš zadržovat, jenom prostě tak budeš dýchat. Že ta bránice opravdu bude sestupovat, protože tam neděláš nějaký zásadní jako silový výkon u toho sezení. A pořád se asi bavíme o systému nádech nosem, výdech ústy. A co třeba yoga, kde se doporučuje dýchat vyloženě pouze nosem? Je to pravděpodobně, nejsem jako jogín nebo nedělám jogu, je to pravděpodobně kvůli nějakému uvědomění a zpomalení toho výdechu. To bude spíš jako nástroj, než proto, aby to bylo jako jiný dechání. Jo? Prostě ono, pořád je to plíce bránice, jo? Ono ve výsledku máš dva otvory, kudyma se můžeš nadechnout. Jo? Takže ono spíš to bude jako nástroj, než aby to byl jako jiný druh dechu jako takovýho. Jo? U té jogy. No a poslední věc. Tenhle ten podcast je pro lidi, kteří většinu svého dne prosedí v kancelářích a když se vrací z oběda, tak se teda hecnou a nejedou výtahem a do čtvrtého patra jdou pěšky a zadýchají se. Je to normální? No, bohužel to je normální, ale kdyby se hecli o dost častěji vykašlat se na ten výtah, tak se pravděpodobně dřív nebo později přestanu zadechávat. Otázka je samozřejmě, kdo se zadechá, protože opravdu ta nadváha je obrovská, ta kondice je mizerná, ta síla je mizerná, ale pokud se bavíme o člověku, který jinak normálně vypadá dobře, tak se můžeme bavit o tom, že by fakt se měl vykašlat na ten výtah a ty schody chodit pravidelně. A ty se ve čtvrtém patře zadecháš? Já, když dám tašku, tak se pravděpodobně zadechám, protože se ze mě stala prostě přesně kancelářská, víme co, takže prostě od té doby, co už netrávím takový šílený hodiny s klientama na place a holce starám o tu firmu, tak o dost víc sedím, každý den si to uvědomuju a přesně proto jsme si tady teďka pořídili 3 airbiky hezky, aby jsme si dali prostě intervalový trénink těch airbiků a přestali se zadechávat, aby jsme nedělali ostudu a šli příkladem. Tak fajn, díky za rozhovor. Díky. Díky.